Takže pro letošní rok tady máme pár kulí 63mm. Je jich tady zhruba asi 15 za sebou. Ano, 15. Mám tady různé efekty. Pojedu kombinace. Pojedu Green Flash, Silver Crown. Potom pojedu Green Flash, tak moment, já se podívám, Purple Pony, pozemní mina, mám tady dvě zakomponovaný, ty jsou tady, jedna je vzadu a ta druhá už je někde nadspaná, a ty poslední dvě kule, to jsou Titanium Thunder, takže saluté, slušná rána. Propojovat letos komunikační trubicí nebudem, chceme to trošku zpomalit, takže budeme pálit asi zhruba po 2 sekundách. Rána budeme propojovat zelenou zápalnicí, je přesně načasovaná, takže odčasovaná teda, takže to bude přesně to, co potřebujeme. Takže rána, 2 sekundy prodleva, rána, 2 sekundy prodleva. Tohle to dopálí těch 15 ran a pak to pojede pozvolna s nějakou časovou prodlevou. Pár sekund a přejdeme na 75 mm. A pak to půjde postupně vejš.